No tak ty vole, bez filtru mě ani nepouštěj, ti říkám. A máš nějaký slim and fit? Vlastně trošku přicuc. Máš tam filtr? Jo. Jak jsi chtěla? No, abych byla přicucnutý. Nemáš tam něco? Eliška. Své kamarádky jak dlouho? Celý život, bohužel. Jak bohužel? Tak ty vole, promiň, že jsi otravnej typ člověk. A máš ještě nějakýho jinýho kamaráda než mě? Ne. A počkej, jsi na živáku, já to mám holky, co mě mají rádi. A poslouchej, všichni by se mnou chtěli kamarádit. Fakt jo, tak holky, hodně štěstí. My se známe od základky, ve školky ne. Ve školce jsme se taky viděli, ale to jsem tě asi tahala za vlasy, jenom bych tak typla. No tak jako to děláš celý život, než jsem vyrostla. Já teď už tahala za vlasy, ona mě. Ty mě můžeš tahat za prsa, maximálně. Tak, kolik máme lidí? 700. 700 lidí, se na nás kouká. Ty, no to máš hodně kamarádů. Kdo chce být se mnou kamarádka, mohli byste říct tady moji nejce. Že jako, že mě máte rádi. 700, to je fakt hodně. No, je to trošku přes mobil. Ty jo, to se nevěděla, jsi takhle oblíbená. Tak to možná bude i víc, kolik je tam teďko? 720. Já už to klesá, a už je to špatný. Tak já jsem si vymyslela na Instagramu teďko takový nový koncept, a to se bude jmenovat Nauč mě vařit. A teď mám vlastně jakože první díl, točím to samozřejmě i na YouTube, protože byste se nemohli rozhodnout, jestli to chcete na YouTube nebo na Instagram. A já jsem přemýšlela, koho jako prvního hosta. Tak, mámu jsem zavrhla. A neumí vařit. A pak jsem asi tak zamyslela, nemám moc dlouhý seznam, komu volat, když jako vařím. A je to vlastně vždycky Eliška. Já teda taky vařit moc neumím, ale na ty tvoje jídla furt mám jako navrch. Eliška vaří naprosto skvěle. Eliška, takhle, ty máš i jako v kuchyni spoustu věcí, co já třeba vůbec neznám. Třeba sůl, pepř. To je pravda, že já moc nesolím, no. Sojovku. Psala mi dneska ten recept a říkala, sojovku snad doma máš. Je pravda, že já prostě jako mám tady jako... Agáta umí jako výborně vařit všechno na vodě. Ono je to všechno, třeba kuře na vodě. Kuře je díla na vodě. Co kecáš, tam dávám sůl i červenou papriku. Tak to z toho víš, ale to zlepšila. Ne, Elina má všechno... ty vaříš jako ne úplně složitý jídla, ale máš to prostě všechno chuťově strašně dobrý. Tak děkuju. No, to jsem takhle chtěla pochválit. A předtím má kolik jich tam už je? 800. No. Tak bude taky zvyklá jenom na svojí Anna Veroniky kuchyni, tak to je jasný, že jí u mě chutná. Ale vy jste nám psali, že byste se chtěli naučit sírovou omáčku. No. Takže... Co budeme potřebovat všechno? Co budeme potřebovat? Budeme potřebovat apetito, který nám Pepino nekoupil, takže máme veselou krávu. Tak budeme potřebovat takhle jatelé, pak kuřecí maso, smetanu, česnek, cibuli, no a pak budeme hledat u tebe, co máme dál. Sýr, parmezán, máme, určitě, tu sojovku, sůl, pepř. Žádný koření, už ale další. No, olej. No. Pánvičku. Jo. No tak super. Ne, protože Elima jako, ty máš kuchyni totiž, ty máš menší kuchyni než já. Ale máš tam jako... No protože když vaříš, tak musíš mít spoustu ale jako já vomáček. Já taky vařím, chápeš to, že lidi si myslí, že umím vařit. Tak jo. Musíš mít jako spoustu takových, jako, já neumím vařit podle receptu, já vařím tak, co dom dá. Nejlepší kuchyně je zbytková. Když vodoříš ledničku a potřebuješ sušeho zbavit, tak si tak jako řekneš, tak tohle spojím s tímhle tím a vznikne ti z toho oběd. A vůbec jako se neinspiruješ v žádných kuchařkách? Ne. Tak dobrý, tak prosím. Tak my tady máme. Tady. Tak Eli nám tady ukáže, co všechno máme v kuchyni. Jo. Tak to je parmezán. To je bio. Vypadá super, je krásně. Předlovala mi tý lednici, nejo. Je z Lidlu. Děkujeme, co tam máme dál? Co by se dá tak pohlošit? Chceš ještě nějaký sýr? Mám tady kotyč. Tam asi ne. Ne. Já nevím, co byste dostala, ale potřebujeme ještě zvoníku tam dát, teď to mám lepší. Jo, tak nějaký sýr. Tak ho tam dám. To dáme nestačit, ne? Tak půjdem, vyndej tu pánvičku. No, to je další věc. Tady máš sojovky, že jo? Ne. Oh, nekecej, tak když jsem tady byla naposledy, tak tady bylo něco strašného.
A teď je to úplně nádherný. Počkej, to má není hraný. Já jsem to uklidila. To si ale, to je neuvěřitelný. No, sama. Tak to jsi mě teďko úplně dostala. No, tak, a počkej, tak tím pádem. Ty si ukáž mi něco. Vlastně to má takový průzkum v kuchyni, kde se vaří, jo? Kde se bude vařit? Ne, ne. No, to čemu dělej? Hustý, tak ty se... Mám všechno, ne? Co, by, co tak by každá šamská měla mít v kuchyni za kořeny? Jako vypadá to, že máš dost. Všechny ukazané. Máš to pěkný? A jako i hodně koření? Vůbec ho nepoužívám. Používám akorát kmín. Čeče, to je pak jako úplně normálně dostala. Ty máš i tymián, jo? No, vůbec nevím na co. A tak hoří ty jedno máš. Počkej. A ona se vždycky smála, že nemám dokucovadla, jo? Jo, no tak to bude dneska, to bude receptí, panečku. Tady to můžeš rozjet. Mám třeba. To už vůbec nevím na co. Hele, to bylo malou máčku, se ten dáme. No to ty dáváš všude. Já vždycky, když to někam dám, to pak hnusný. Ne, to je dobrá, tohle to je, pak mají ještě červenou, to je lepší, to je sladší. A třeba dýňový olej. To bylo taky dobré, no. Třeba na brambory se semínkama si dáš, když máš uvařený brambory, krájíš na kostičky, dáš dýňový olej, semínka slunečnicový, dýňový a vošlehneš to na pánvice, to je skvělá příloha. No, pak tady mám kokosový ocet. Tak to člověk jsem tak ještě nepoužívala, ale dobře. Ne, dobře, já jsem si kuchyní koupila totiž i Worcester, jo. No tak tady do tataráku, že jo. To mě přišlo úplná blbost, vůbec nevím jako k čemu. Ale vím, že když jsem ti volala, když jsem asi když jsem dělala tatarák, jsem říkala tak Worcester, ne, to má každý doma. No. No, takže mám taky. Ale ten se, jako ten... No, to se neskazí, doufám. Ne, neměl bych. Takže se mám takovou, mám jich tady spoustu. Ne, no, tady koukám. Ne, tak tamhle to nám bude stačit, tam stačí tady jenom trošičku. Pak no. Prosím tě, rozdíl mezi řepkovým olejem a slunečnicovým, to mě nějaký zajímalo. Jako na vaření, no tak já nevím, jsi takový specialista na tyhle p***ne. Tak tohle jako taky nevím. Dobře, tak nám zmažíš. Vydej slunečnice, vydej pánvičku. Teď se teda, když máš úplně zrovku kuchyň, tak se v ní moc nevezdu. Ty jo, počkej, to mě tady ukážu celý. Ty jo, ale to si úplně dělala speciálně teďko na to vaření, ne? To jsem viděla, že učím ještě jenom. Jo, tak to mi je jasný. A to je všechno vyleštěný. Pánvičku si dokonce i... Počkej, já musím teda říct, že se mi nejvíc líbí v kuchyňská potřeba, fiskar služky. No tak jasně. A stromky, že dáš, že ustřílej si. Ale Petr šel tím hladím. A kdyby mi nestřílel, tady druhý. Ne, to mám na kytky. Na ty šťupky otěky, tak já si se svýma živýma kytkama povídám, já se o ně hodně starám. Jo, takhle, na šťupky, už jsem tě pochopila. No. Stonky, už to na stonky, no. No, tak jo. Můžeš si vybrat dokonce i pánvičku. Jsem dneska velký makr. Ty jo. A fungují všechny na ty jo. Tak vezmeme té jednou. Stejně nebo třeba dvě, nebo něco, o čem uděláme ještě ty těstoviny. Tak jo, máme nějaký dotazy. Klidně se ptejte holky na cokoliv. Eliška, která mě zná od mých. Vlastně to jsme říkali, ale byste mi hlavní nás by slyšeli. Můžu budu moc něco... Počkej, mám nový prkínko. Jo, tak dobře, jak se znám nový prkínko. No já ti taky budu něco krát. Dostaneš krát všechno. Jo, dobře. Nauč mě vařit. Eliška mě zná od mých 3 let nebo od školky, to jsme říkali, takže se můžete Elišky zeptat na jakýkoliv drb, protože ona se nebojí o mě říct cokoliv a zná, ví o mě všechno. A nevím, jestli chceš, abych to jako... Jo, mě pohodě, tak jo. Co mám udělat? Tak hele, začni asi, že si voloupeš... Jedna nám bude stačit. Hele, dáme si vodu vařit, abychom měli jako... Tak ty říkej do kasy. Kolik má Eli děti? 2. A mě? 2 a Agátu. Eli má Báru, který je 16. A Ondru, který mu je 6? 6. Přesně tak. Všechno vím. Tak, zapnu vodu. Zapni vodu.
Eli, jestli je Agáta citlivá a co jí dělá největší problém? Ježiš, až takový nevím, nevím. Největší problém jí dělá říct pravdu. To ti teda dělá velký problém. A citlivá je. Hodně. Hodně citlivá. Možná přecitlivila by to jednotlivá. Jako až dost, to je pravda. Pohádali jste se někdy? Tisíckrát. Teď budu přední krajci byly, no tak to bylo ne. Jenom na půl a pak jako takhle, jo. A dala jsi si dostupit tu pálečku, já to na tom budu chytrým chrápu na mém. Musíš jenom se zamyslet, tam to udělá tebe. Ne, jak moc? Devítka je nejvíc. Tak 8 to dej. Proč jste se naposledy pohádali? Nevím. No, vůbec nemáme čas už. To už je dlouho, ale... Takhle? Ne, takhle. A na tenko, jo? No. Jak moc na tenko? Dobrý, klidně to dělej trošku širší, ať nepřijdeš do prsty. Takhle jsem třeba nikdy žilce cibuli nekrájela. Ne, jo. Tam necháme díle kusy, nebo to pak ještě budem? Ne, to tam takhle hodíme. Tak to já bys nesná, vidíš. Ještě ten bolej, Eli, jestli tam dáš. Jaký je Agáta znamení? Agáta je beran. Bík. Co seš, vole? Bík a já třeba vůbec nevím, co je bík za znamení. My na ty znamení nevěříme ani jedno. Ne, já jsem střelec, ale vím, že má narozeniny 28. dubna. Eli má v listopadu. Vole, stejný datum, ty vole. 28. ne, asi. No. Ale víte, co nám to nevadí, my totiž... My se na tohle to nehrajeme. Tady je výhoda toho, že my jak se známe dlouho, tak třeba se domluvíme, se uvidíme. Pak se nám vlastně ani jednu trochu nechce, tak my si normálně zavoláme a říkáme, ale my se nechceme nějaké a jsme s tím jako v pohodě, že to je hrozně uvolňující. No, nemusíme si volat furt, i když teda ty mi voláš dost často, to je dobrá. Kráva. No tak ano, že ty mi nevoláš zase vůbec. Budeš mít každou cibuli jinak na krajinu. To je jedno. Jo, ty si tamhle to nahrávají. Já ti to krájím teď znova. Já nevím, já prostě nevím krájet cibule na plátky. Nejsou na to nějaký kraječe? Dobrý, ale tady to jsou... Víš o tom, že jsi to nakrájela na jinou stranu? Vím, no protože jsem to první překrojila tak, jak já jsem řekla krájet cibule. Nečekala jsem, než mi to řekneš, víš. Hoď to tam. Už jo. Mm. To máš indukce na tady, rychle. Abys mi pak... No, hoď to tam. Tak se můžu volupat česnek. Kde v tý, tady je vařička? Tam jsou uklizený vařičky. Uklizený. Je, protože Eliška, kromě toho, že skvěle vaří, no to vy víte všichni, co dělá Eliška za práci. Já vím, že to není tvoje hlavní práce, ale víš, že mě to baví to říkat. Ano, tak, si, no. tak to řekni, že to je zajímavý. Já vím, že z toho máš radost, když to můžeš říct. Ale protože to je super. Kdo má takovou kámošku? No, někdo. No. A Liška s bagerem. Mimo jiný vede taky celou tu firmu, jo? Ne. Ale... Dobrý, to mě nezajímavý, to mě vůbec nezajímá. Dobře. Ale když třeba mají všichni zaměstnanci COVID, tak mi dneska vysvětlovala, že má na sobě legíny. Protože... Ty mám furt. Mám furt, protože já si budu mít tričko, protože měla prachu, že si bagrovala. A říkám, víš, chápeš, když máš ty legíny, tak na to si natáhneš ty motorky. No akorát, že dneska bylo vedro, tak jsem musela být jenom ve spodkách. To jo, ale říká, chápeš to? A říkám, takhle jsem měla na sobě fakt všechno. Jak? Na plátky. Jo. A pak to jenom jako trošku to nasekáš, to nemíš, ne? Ty vole. Jako... No, a taky krájíš na dlaně, nebo asi nevíš. To je jedno nějakou na když tě vidím nějakou na pyžlej. No takže je super, že... Dneska napsala, že kdybych náhodou si někdy chtěla zimotérky, že si potom vzít legíny. Tak. V zimě, protože to máš jako, není ti v tom zima, chápeš? Když pak jako seš celý den venku. Musíš trošku přidat, nebo to bude muset vypnout. Přidat? Jo, já jsem to trošku stáhla, no. Já se bojím, protože před tebou krájet. Takhle to ono pěžlat, jo? Měňa bych se A nějaký nůž slabší třeba, jakože se jsem vzala ještě pitomnější, víš? Nemiluju. My s tou spolu máme tak. To je nůžiky, který mám asi 15 let. A tak, hoď to tam. Jo. Jo. Tu Petržel jste koupili? Petržel tam nebyla. Máme fažitku?
máš pražitku, jo? Hmm. Byla, to jsem psala, vy jste to nerozkladovali? To bych ne, ale já si nemám v Lidlu. Jo, takhle. Pažitku máme, tak to stačí. Tak, vyndej si jedno to pěřící prso. Dotazy. Jaký velký průšvih Agáta udělala? Ty vole, co já? My dvě? Spoustu průšvihů. Řekneme o tý, to bylo nejlepší, to byl takový náš pubertácký průšvih. Jo, myslíš těch 15, jak jsme vylezli v oknem? Jo, jo, jo. A to jsme dostali jaký skvělý nápad v 15. Jak to chceš krajet, prosím tě? Na nudličky. A rozkrojíš si to takhle vypůl to prso? Nebo? Já se plně jako... Ne, to... ty mě učíš vařit, ty to neučí mě vařit. No, já ho rozkrojím na půl a pak jako si to takhle. No, hlavně se nařízně. No, pak si to nebo... Tak jdu naštěstí, ale vždycky máma mi to ošetří. Pak si odkroj tohleto, já tam nemám ráda tu šlachu, vidíš to? Tuhle malou taky řešíš, jo? No, já ji vykrojuju. Tuhle? No. No, tak počkej, tohleto teďko si stavneme úplně na minimum. Tohle mám řešit, jo? Jenom takhle to, tohleto voj vykrojné. Tak, no. A tady tohle. I tohle, jo? No tohleto, tady to, vidíš tohleto? Tak já no. To z toho vykrojuju, nevím. Já mám zmlsanou rodinu, oni to nemají rádi. No. Jak to poznají asi? No, dobrý, to už to nech. No, teď to nakrají na nudličky. Počkej, já si vydám už a tak. Dám tam tu slaninu. Jako na takovýhle? Můžou to být větší, jo? Tak, takže ten příběh, prosím. No, takže v 15 jsme měli chlapce. A ty nám nabídli, že pro nás přijedou na motorkách, to bylo, ještě jsme neměli mobilní telefony, takže jsme se domluvili ve škole, že to bude super nápad, že pojedeme na výlet na džbán se koupat. A protože nás hlídala moje babička, tak jsme měli strach, aby nás nepustila ven. Tak jsme vymysleli, že vylezeme oknem. Já mám pokojíček, nebo měla jsem dětský pokojíček pod krví. Vzali jsme všechny plišáky, co jsem tam měla. Přikryli jsme je peřinama. Napsali jsme vzkaz chytře. Babi, neboj se, jeli jsme s klukama na motorce se koupat. To totiž každou babičku uklidní taková. 9 večer. 9 večer. Jsme odcházeli. 10 jsme vylezli tím oknem. To už byla větší tma. Jo, dalo se víc. A jeli jsme s frérama na dvár. Přijeli jsme asi o půlnoci. Tím střešním oknem jsme zase lezli zpátky. A měli jsme strašnou radost toho, že nás babička nechytla. No ale protože jsme byli srabky, tak jsme jí to druhý den ochotně hned přiznali, jo. I naši máma, bobou. I máma. Jinak my jsme ho zprostřed neměli, my jsme s Elí chodili pak na dětskou diskotéku spolu, chodili jsme do Karlových lázní, kde nás naše matky vyzvedávaly. Jsme byli vlastně tu pubertu, jsme měli takovou... Agáty babička nám šila skvělý modely. Třeba z jedný dlouhý bílý sukně nám ušila takhle krátký podprsenky, gumičky. Jako opravdu, takže to jsme byli. Ale jinak jsme byli hodný. Kouřili jsme teda tajně. Dokouřili jsme asi od třetí třídy. Vaří se nám voda, to tady mám na kraně. Tak klidně to maso tam můžeš hodit. Mám ho osolit? Ne, budeme solit až tady to tam. To je ta chyba, to já právě. Já nevím, každý to dělá. Já nejsem prostě kuchtíšek. Takže zatím tam máme česnek, cibuli, pančetu, kuřecí maso, který zatahuje. Tak. Tak si teda zorezu tady tu svoji kouzelnou. Tak já teda můžu se líp. Oni jsou rychle, oni budou jako... Stejna nebude mít, jsem to neukážem. Jo. Ne, ale jako... že budeme, a dala bych tam trochu soli ještě do té vody. A trochu voleje. Tak se ty řekli do sozy. Tak Eli, co tě na Agátě rozčiluje? Že často mění, když se na něčem domluvíme, tak pak jí do toho něco vleze a pak nemůže a... Já! Ona. Nestíhám. Ne, vlastně v podstatě my spolu nemáme po tolik letech žádný problém. My se vídáme tak málo, že si občas napíšem, že se máme rádi a že na sebe nemáme čas a že nám je to líto. Což mi přijde hrozně hezký. Jo, to pak děláme. Ty se píše, jo?
Ne, napíšeme si. Nejsme v kontaktu každý den, ale... Já jí volám každý den, ona mi to nebere většinou. Nevolám mi každý den. Ne, ale jsme v kontaktu jako často. Tam to napíšu. Špetku. Tvoje špetka já nikdy nevím. No, tak ne. Ono, ten parmezán to trošku docelí a to se dneska taky. Jak dlouho jste kojili svoje děti? Já dceru asi 4 měsíce a syna asi půl roku. Já Kristýna, ty bylo strašně dlouho. Třeba 8 a my třeba 3-4. Co říká Eliška na Agáty výběr partnerů? To si asi si odejdu, ne? Já se k tomu nevyjadřuju a... Nemůžeš, tady to říká u mě, přibáš, já jsem říkal to všechno. No, já se k výběru partnerů vyjadřuju jí osobně a zatím jsem od Jakuba žádného partnera nepoznala. Jo, poznala toho jednoho. Protože jsem řekla, že až vydrží rok, tak teprve pak se s ním chce zkamarádit. Já si ty jména době pamatuju, takže promiň. Ne, ty jsi viděla, to jsi na začátku, jsem si po Jakubovi si viděla nějaký. Jeden jsme slavili Silvestra. No. A pak se ještě viděla určitě. A jeden tě vyzvedával u nás doma. Ty vyzvedával. A pak Eli řekla, že vlastně... Já jsem to slyšel přes ten jsme? No, na pak vaří dotyč, já bych měla vaří. Vyndej si, rozdal si ty sejry. Všechny? Já už chápu, proč takhle... Nemůžu všechny, stačí... No, tak rozdala všechny. No, Eli řekla, že prostě si chce počkat až po roce, no, takže je tam bych nesmím vodit. Nevím, Čeče, tenhle se jenom řekl, že radši nejedla. Ona tady čeče, že lidičky, já myslím si, že tam pomůžu věcí v každémi. Je tam možný. No, ale ty, když to mě... Co? Ty slavy, když jsme přijímovali. Co má jedna na té druhé nejradši? Tak já mám na Elině učený asi to, že je ke mně velmi upřímná, mě to jako bolí, ale nikdo ke mně není tak asi upřímný jako Elí. Myslím si, že ani moje máma ke mně není tak upřímná, že ty matky většinou mají takovou, jestli jsou to vaše mámy, ale Elí mi opravdu jako už řekne všechno, takže to. Znáš, že co o mě, jestli něco najde, je kráva. jo, no, tak... Asi tak když je, vím, že když je mi nejhůř, tak vím, že za ní můžu být, jako v čímkoliv. A je jako jedna z mála, kdo ví tajemství. Ne, že bych bylo moc, ale když jsem nešťastná, tak jako se jí dobře. Já myslím, že třeba jsem hezká. A je krásná, je strašně krásná, je strašně chytrá a neuvěřitelně vtipná. Asi tak. Aby neplakali holky. Jo, a leží, a třeba nejradši mám, když leží u mě na gauči, vynadáme, že jsem si dovolila si koupit jiný gauč. Vlezeme do ledničky, sežereme všechny kyselý okurky, škvarky, pak se mi 30krát zeptá, až ví, kde máme všechno, kde mám skleničky. Je pravda, že jsme... Do toho? No. Takže holky, hukejte jo. Tohle. No. Tam hodíš, zaleješ to takhle smetanou. Jsi až legraci. No a jako říkám, že mám sejrovou omáčku trošku jinak. Jsem vůbec nevěděla, že smetana čerstvá se může vařit. Ona se tak jako provaří, ona to pak zmocne s těma cestovinama. Hele, a ty cestovinama. A parmesán, co? Máš ráda al dente, Pepí? Jak to máš dál ty? Ani mě nikdo nejmen tohle jídlo. Pepča taky ne? Ne, já pro tvýho manžela. Tak to mám mít radost. No. Už? Slila bych je, máme nějaké něco? Vlastně, už na správě místě. Tak Eliška má krásný tetování a jestli máte nějaký společný tetování? Nemáme. Ne, kurze. To říkám, ať si prostě nejhádám. Agáta, miluju Agátu. A chtěli byste společný tetování? Už k tomu nedostala. Myslíš, že jsme na to stali? Jo, přesně.
To jako byly doby asi předtím. Ale vy jste si 100% kreslili na ruce něco stejného, fixou. Jsme dělali hodně stejné věci. Jsme měli třeba piercing v jazyku obě dvě. Jo, ten jsme měli, ten jsme vyndali, jsme zjistili, že to už jako v našem věku není úplně fajn. Včera. Já bych ho nastrouhala pak jako na to, až to bude hotový, ale můžeme tam tak tam trošku strouhnit. Tak a teďko ještě hodám ty těstoviny a tu... Do toho jo? Jo? Všechny. No jasně. Pro požitku musím zaběhnout ven. Aha, tak... Já tam pro ní skočím, pojď to tam. Jenom... Bojím se tady bude říkat, no. No přeští nějaký dotaz. Eli, myslíš si, že se Agáta ještě jednou vdá? Ona tvrdí, že jsem stará čarodějnice. Já jsem jí říkala, že v 630 to už teda trošku prokoučovala, potká toho pravýho. A ještě to jako přijde, ale ona mě pozoruje, celou cestu mě pozoruje. Jestli náhodou... Pomlouvám tě! Ne, myslím si, že jo, ale upřímně teda jako přeju pevný nervy tomu, kdo si ji bude brát. Eli, odkud máš to tričko? To by vám řekla Agáta, odkud je, nebo Pepča, kdyby přečet to, nevím. Myslím, půjčila mi ho Agátka. Protože já dneska přišla v tom roláku z toho bagrestackýho. Eli, jestli jsi vyučená kuchařka? Ne, mám obchodní akademii. Krkáč. Já jsem jenom přinesla ukázat, že mám i trla. To tam nechci dát. Já bych vynosím to. Jo, to. A to už je moje. Super. A víš proč? Ty jsi tak smála. Lubko. Já to určitě budu to líbat. To neděláš? Ne. Ti naučím chytávku taky. A už? Můžeš. Jestli šla Elička za světka Agátě? Na jedný svatbě, jo. No a... Ona měla tu svatbu jako v kostele a pak... No já jsem na té tajný. Eliška se vloupala... já to tak říkám, to tak zní dramatičtě, že jsem neměla občanku, nebo Kuba neměl. A já říkám, že vy jste s Frantou Soukupem rozbili okno, abyste, nebylo to tak? No, nerozbíjeli jsme s Frantou okno. No, ale šli jste tam Kubovi pro občanku. No. Ke mně domů, tak já říkám, že jste se vloupali ke mně do baráku, aby to jako vypadalo. Když já měla klíče. No, tak dobrý, tak to neříkej, prosím tě. Vy se vloupali. Takže jsme se s Frantou vloupali pro občanku. S Frantou Soukupem se vloupali pro občanku a jeli na svatbu. Jenže já jsem mezi tím, jak to byla ta první, jak to bylo na, vlastně ten den jsme se rozhodli, tak jsme tam museli zapsat jiný svědky, ale na tý druhý, bohužel pod tím samým, už svědkyně byla. Dobrý, stačí. No? Máme to krásný. Je nádherný. No. Nevařila Eliška s Agátou v prostřenu? Jo, vařila! A to jsme taky měli stejný oblečení. My jsme byli... A teď nemáme stejný oblečení. Ne. Na prostřenu. Prostřenu jsme měli stejný v oblečení. Tak já to ochutnám. No, můžeš, vem si vedličku, asi na to ne. Eliška používá i ty vařečky, protože já tady všechno míchám rukou na ty pánvičce. Rukou? No, jo. Tak víš, jak vařím. Opatrně tím masem. Bez náhodou nepřibralo. To je dobrý. Víte proč? Proč já nevařím jako Elena? Protože bych měla tunu. To je strašně dobrý. To jsme to na tamten cír. Krásně jsme vařili. Je to asi horký, bych řekla. Musíš foukat. Máš spálenou pusu? No je to za jak dlouho to máme hotový, máme to rychle hotový a nemyslím si, že to je jako špatný jídlo, je to uvařený z toho, co jsme našli tebe v lednici vlastně skoro v podstatě. Kromě těch čerstvých těstovin, ty jsme koupit. Ty Pepino musel jít koupit. A jsme tam dali, že taky nemám vážně. Mám nízkotučnou. Jo, tak z toho by to nebylo tak dobrý. Je to strašně dobrý, je to jednoduchý, vlastně si myslím, že to... A ta sírová omáčka, s kterou já mám strašný problém. Protože já si vždycky na sírovou omáčku rozdělávám máslo, volej, ne, máslo, mouku, dělám si bešamel. A pak do toho házím sír a vždycky je to hnusný. No já ten bešamel, on se musí jak umět, já ho neumím, tak to dělám takhle. A s tím tady nějakým je to vlastně nejjednodušší, nejrychlejší a děti moje to mají hrozně rádi. Tak ještě tady máme nějaký dotazy na Eli. Dáme jim tři poslední. Zajímá Elišku showbiznis a chtěla by v tom taky někdy pracovat? Ne.
A ani nečtu bulvár, ani nečtu zprávy. Ani nevíš, že jsem třeba v televizi, nebo že jsem známá. Jo, to trošku vím. No, protože občas jsem nějaký krém, že jo, co mám za spolupráci. Jo, a to vím na stíp, tak abych se s tím různě mazala a tak. Protože je ta hezka. Samozřejmě. Kolik je Elišce let, jestli se mohu zeptat? Jsem o 5 měsíců starší než Agáta. Životost. Vždycky mám 5 měsíců na to jí říkat, jak je stará. Jo. Ale už se ti to krátí. Já vím, no, bohužel. Eli, řekni vlastnost, kterou mají Mia a Krišpa po Agátě. Ne, rozmazlenost není vlastnost. Mia je komediantka určitě, ale tak to má v genech po obou rodičích. A Krišpa, Krišpa je strašně fajn kluk. Jako vyrost z toho rozmazlení. Je pravda, že Eli jako je ostrá na děti. Ostřejší než já. A vodost, to je každej. A je pravda, že když my jedeme k ní na návštěvě, tak moje děti, které normálně jedějí sušenky všude a chodí s bombonkama všude, tak u mě doma se sedí u stolečku prostě. No. Já nebudu po nich ty drobky chuť zametat. Dá jim bombonky, ale u stolu. Tak. Holky, jestli pěstujete doma bylinky na zahrádce? Já mám taky velkou bylinkovou zahrádku. Dost jsme na ní pěšný v obě. A Eli třeba dělá velikonoční výzdobu, jak dlouho už jí máš? Tohle je bizarní. Vždycky má ty výzdoby fakt velký, ale teda, krásný. Teda letos jsem začala brzy, letos jsem začala v půlce února. To je jako úchylka, no. A pak pozor, ona jí sundá třeba ještě před Velikonocema. Nebo na Vánoce. Ne. Ona Vánoce už má třeba od začátku listopadu. Nemám Vánoce. Prvního prosince už tam nic není. První advent, ale na Silvestra už stromeček většinou nemám, protože opadává pak už, že jo. Ne, je to taky konečně. Ne. Jaký máte v životě největší sen? Já se řeknu jako píčovinu, aby měla zdraví děti a všichni okolo mě byli zdraví. To si myslím, že je asi tak jako nejdůležitější, jinak jako o ničem nějak nesním. Já jsem šťastný člověk, já jsem to Agátě říkala, já jsem prostě šťastný člověk. Já to závidím hrozně. A učím se to od ní. Už leta. Takže ještě takhle půjdeme prostě k tomu, protože to tady pak uděláme jako výsledná fotka. To jako sýr uděláme, aha. Tak to jo. A vydržte chvilku. To se jako musí točit. Děkuju. Tak, poslední dotaz úplně. Jana Dopitová vás zdraví a posílá pusinky. O, Jani! Čau. A Jana Dopitová, ty taky. Jana Dopitová je další host, a to v pátek, až dotočí okolo 8.9. A pozor, s Janou Dopitovou nebudu vařit jenom já, ale i její český lev. Ona má český lev, já jsem, tohle to jsem teda pozorovala, já jsem na Janu moc pyšná. Jsem ráda, že musím říct. Janě jsem na tobě moc pyšná. Takže v pátek, Janča, já ti moc děkuju. Pořád nauč mě vařit, to by byly taliatele se sírovou omáčkou s kuřecím masem. Jsou strašně dobrý.